Ale proč vám to nejde? Co já taky, no. Je to, je Skoro to... prohrajete v Teplicích, teď opravdu prohrajete v Českých Hudějovicích? Hlavně tam byly dvě šance odskočit, protože, že jo, jak, jak tady se o tom bavíme, tak Plzeň taky ztrácí. E, jediná Sparta hraje teď poslední dobu na velký, ve velké pohodě, rozstřílili si útočníci, takže ty, ty, ty jedou dobře, ale, ale... my jsme měli včera šanci jít, do, trošku do breaku, mít čtyřbodový náskok a, a, místo toho to pro nedali. No, mě, zápasy venku Velká, velká, neznámá pro nás. No. Vůbec nám to tam nejde. Neumíme dát vlastně Teplice, budilice. Kdybyste mi řekli, že získáme jeden bod, by, bych tomu vůbec nevěřil. Mm. Jo, to jsem, bych se ti vysmál, kdybyste se mi na to zeptal, ale bohužel realita je taková, že prostě zápasy venku jsme málo, málo, začneme hrát až ke konci vlastně zápasu. No. Ty první poločasy jsou všechny, jako šablona, jeden podle druhý. Já si že jsme se poučili z Teplic, ale asi ne, no, takže prostě... Mm, já jsem jezdil takový je fotbal, je bude ta liga hodně zajímavá, ale je ještě strašně zápasů. 8 základní části, 5 baráž, 13 zápasů. To je prostě spousta bodů veře a ještě se všechno může otočit. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích o tv Sport.